Máme tady objednávku pro Nikču, která nám napsala do poznámky své objednávky, že nás sleduješ od Píču! Takže ahoj, máme tady objednávku od Nikči, která nám píše do poznámky, že chce podpis, protože nás sleduješ od Snacks. Takže máme tady papír a tužku, takže se jí tady s Honzíkem podepíšeme. Máme tady papírek, Jo. napsala Nikča. Takže Nikča si objednala tady tuto vlajku. Takže ji jdeme zabalit. Takže jsem ti ji zabalil, dal jsem to do takové sáčku a se ti s tím nic nezdane, natáčí mě ty debile. Krabici si složíme. Vlajku, dám tam vlajku, vaháčky na uchycení vlajky, děkovnou kartičku, tady tuto srandu s podpisem a zavřeme to. Tak, vezmu si tuto holografickou samolepku s naším logem. Ne, nevezmeš. Drž hubu! Přelepím to.